já mám rád individuality, vždycky mě to bavilo, když někdo vynikal. Samozřejmě fotbal je týmová hra. Takže ne ta svázanost taktiku. Taková ta svázanost, já jsem chodil na fotbal, já jsem si, nevím jak Alexej, ale já jsem si vydělal fotbalem za celý svůj život třeba 8 000 korun. Ty jsi vydělával fotbal? Za celý svůj život, ano. To je slušný. To je slušný, ne? A kde? Různě, třeba v Realto Praha, no, když tam my neberem peníze, no tam, právě. Tam hrajem pro charitu, ale občas jsem zavítal na hostování třeba v nějakém týmu, kde jsem si tisícovku na benzín vzal. Možná se teď někde. Jako blbě prořek, no. Že Realto Praha nehrajou pro peníze a ty možná jo, možná to dostáváš jako peníze nějak bokem, ne? Já se do toho nechci zamotat a nezamotám. Žádný. Ani se dostávám. Realto Praha, ano. Za který občas taky hraju v rámci svých možností i svýho stáří už nebo no. pokročilýho mládí. No. Tak tam peníze, které s tím týmem vybíráme, tak jdou na charitativní účely. To jsem řekl. To platí, přátelé, kde je kamera? No všude jsou kamery tady. Ale občas si mě koupili. Třeba tam někam do nějaký vesnice, kde nějaký peníze, že jsem tam i zaspíval na kytaru a tak. Jo, takhle. Dobrý, no, tak jako můžu říkat, že jsem fotbalem trochu vydělal. Hrál jsem taky za Sokol Horní Chlupy. Asi 5 let to má fotbal. Jsem chodil na tréninky, všechno. Takže tak to jsem jenom peníze. Chtěl říct, že ty mluvíš o naší straně, jako že jsme nějaký dementi. Tak jsem to nemyslel. Jako fanoušci, no. A už mluvíš fanoušci, dlouho. Tak co, Alexi? No, já už nic neřeknu. Já bych chtěl říct jeden příklad před x let, kdy jsem hostoval v Českobudějovickém divadle na Otáčku, tak tam byl kolega, který byl tady dlouhá léta v Davidském divadle, jmenuje se David Novotný. A myslím si, že byl nejlépe placeným českým hercem, protože on teda hrál. On hrál výborně, nebo jestli ještě hraje výborně fotbal, to nevím, ale v té době na budějovické scéně za 12 000 korun měsíčně, ale odskakoval si do Rakouska, kde hrál za nějaký manšaft v třetí ligu a to si, pánové, nedovedete představit, co si ten klapec vydělal. Takže jako, ono jsou takové hezké výjimky.